A já jsem si říkala, že bych si takový, no, jako takový vtípek mohla dneska zahrát tu kremační. Ono je to téma, které se celkem jako momentálně blízce týká mé rodiny, ale myslím, že právě proto je to takový celkem vtipný. Moji milí, není to zločin, tolik let a zim. Stalo se chvílí, zavřete oči, odcházím. Moji drazí, jen žádné truchlení, žádné nářky. Jste jak nazí v trní, bez přetvářky. Zbělají kosti a rozpadnou se v prach. Čas už mě dostih, ale stále jsem na cestách. Až svíčky dohoří, zapalte líh. Vážení pozůstalí, upřímnou soustrast. Fuj. Srdečně zdravím, jděte si nalít, nesypte popel můj na své hlavy. Nemějte strach, jsem svůj vlastní anděl strážnej. Nezmizím v tmách, tamhle se svítí vážně. A rozpadnou se v prach. Čas už mě dostih, ale stále jsem na cestách. A svíčky dohoří, zapalte a rozpadnou se v prach. Čas už mě dostih, ale stále jsem na cestách. A svíčky dohoří, zapalte líh. Mé tělo není já a v duši vládne mír. Tiše zní z rádia, wish you were here. Thank you.